Tisíce návštěvníků dorazili během uplynulé soboty na tradiční akci Hradecký majáles. Ten se po dvouleté covidové pauze uskutečnil v areálu u Pileťáku a návštěvníci si ho parádně užili. Brány festivalu se otevřely v pravé poledne a dvě venkovní stage divákům naservírovaly desítky kapel napříč všemi hudebními žánry. Například Horký žeslíže. Oslavy příchodu máje a života na vysoké škole se samozřejmě neobešly bez volby královny a krále majálesu, kde letos zabodovala Univerzita obrany, která získala oba dva královské posty. Je to doma, dámy a pánové! Letošní ročník ovládla Univerzita obrany! Prosím, velký potlesk pro nového krále, krále Martina! A pak už se schylovalo k vystoupení těch největších hudebních hvězd majálesu. Těsně před koncertem jsme v zákulisí hovořili s frontmanem kapely Miraj, Mirajem Navrátilem. Majálesy jsme naposledy jeli 2019. Byly krásný, protože to je akce, na kterou chodí strašně moc lidí a je to akce, řekl bych, jedna z největších vůbec. Takže je to vlastně jaký v podstatě jeden z vrcholů sezóny, i přesto, že to je úplný začátek sezóny. A jsme rádi, že tady dneska můžeme být, pač je tady úplně narváno a je tady dokonce více lidí než v Praze dneska. Wow. Udělali jsme si takový prostě 70-minutový brutálně nabušený jako set, kde vynecháváme všechny pomalý vlastně jako songy, ač jsou třeba jako hity. Třeba i přesto všechno dneska nezahrajeme, nebo jako jiný songy, protože prostě mám pocit, že na tom majálesu je to spíš o takovým, že jako lidi prostě tak jako popíjejí, že chtějí prostě jako energickou show víc než nějaký jako dumání nad životem, takže prostě jenom fast songs today, yeah. Kapela Miraj posluchačům naservírovala pořádnou dávku kvalitní muziky a nejen to. Kapela totiž skvěle komunikuje s publikem a na písničku Jahoda hodila do publika dvě nafukovací matrace ve tvaru jahody, na které skočil zpěvák s jednou z faninek a společně pak plavali napříč kotlem diváků. Pořádně to dunělo i na menším pódiu, kde se prezentovali především rapeři a hiphopeři. Gradace majálesu pak v samotném záběru přišla s vystoupením Marka Ztraceného. Ten diváky do vystoupení zapojil i prostřednictvím rozsvícených mobilních telefonů. Hradecký majáles skončil až o půlnoci a diváci nepřišli ani o světelnou show a ohňostroj.